Tak úplně do začátku, než se začneme bavit o hlavním tématu dne. Dneska teda na čaj s Marvem. Mám tu čaj, jo. Mimořádně nemám vodu s citronem. Vylez jsem ze sprchy a říkám si, že si natočím video. Že si natočím, že to prostě zapnu to nahrávání a řeknu, co zrovna chci sdělit zase svojí komunitě, jo. Čím bych nebo lidem prostě pomohl. Čím bych jako mohl pomoct, vysvětlit jim něco dalšího, prostě co je tak asi důležitýho, co lidi spoustu dělají za chyby a tak, a jak s tím pracovat a bla bla bla. A vy mi do toho často pomáháte, že se mě ptáte. Se mě ptáte na live streamu, ptáte se mě všude, prostě v mý komunitě, může to být na Facebooku. Dostávám otázky, že jo, každý den, dostávám otázky typu Marve, třesu se mi ruce při hraní, co mám dělat, to takový bla bla bla. Tady ty všechny otázky se, většina z nich se prostě pohybuje, 50% skoro každá druhá otázka je ohledně psychiky. Má něco společného s psychikou. Tak to je to téma, který tady chci řešit. Do začátku, než se na to vrhnem, aby jsme to nějak dlouho nevokecávali, chci ještě zmínit, že tohle video, jelikož pár z vás psá do komentářů, nebo je to prostě důvod, že někomu se to video nelíbí, je to ten fakt, že tohle video není dělaný pro zalíbení. Tohle video není dělaný, prostě není točený, točím to na webku, jo. Jediný kvalitní, co tady na to může být, je tak zvuk. Proto pokud se ti nelíbí kvalita obrazu, nebo pokud se u toho nudíš, hoď to do pozadí. Tady to video není proto, aby tě bavilo, tady to video je z toho důvodu, aby ti třeba něco naučilo nebo vysvětlilo, aby ti třeba něco došlo. A hlavně ten hlavní důvod, proč to dělám, je prostě ten, abych lidi, co mě odebírají, lidi, co jsou v podstatě v mojí komunitě, abych jim pomohl hrát líp. Těm, co chtějí hrát líp, abych jim pomohl. Je to takový, dá se říct. Je to něco jako hodina ve škole. Taky tě to nebude extra bavit, tak je to za účelem, aby tě to něco naučilo, ale tady to nebude hodina, tady to bude prostě ve stropu 10 minut, ok? Budeme se bavit o tiltování. Co to znamená tiltování v jednoduchosti? Když si to vygooglíš, je to náklon. Je to jakoby na hraně, je to náklonost, je to celkově takový jako výchyl. Znamená to v CS-kovým světě a v celkově v hraní a v onlineu, to znamená, že jsi jakoby nakloněný k rage quitu, že jsi v podstatě na hraně rozumného uvažování, že rageuješ, blamuješ a takový ty věci. Můžeš nadávat na svůj tým, můžeš do chatu prostě psát blbosti vůči enemy týmu a takový prostě věci ohledně psychiky, který dáváš najevo. Dáme si jeden příklad. Je to teda, když řeknu tiltování, když se tu máme bavit o tiltování, tak je to něco, co vede prostě, nebo je to pro mě stejná terminologie, jako když je někdo naštvaný. Pro mě je tilt rovná se rage. OK? Dobrá. Dáme si příklad. Chodíš 2 roky s holkou. Ta holka se s tebou rozejde, nebo se něco stane, prostě naštve tě to, jsi naštvaný a prostě si zanadáváš. OK? Jo? Stane se, že prostě jednou ti ujede bus do práce, který zrovna stane se to, zrovna si nastoupil do nový práce, chceš prostě se ukázat, že jsi dobrý a spolehlivý pracovník a první den prostě nepřijede bus, který tě tam má odvíst a kvůli tomu přijedeš pozdě, jsi naštvaný. Takovýhle věci, které tě naštvou, se prostě dějou. To je normální, to je život. To je život. Vlastně důvod mých videí je udělat z hráčů trošku takový hlavy, který k té hře přistupují trošku profesionálnějc. Jo. Lidi, co jsou naštvaní z toho, že umírají, nebo tiltujou z toho, že se nedaří, pro mě působí neprofesionálně. Jak může být někdo naštvaný z něčeho, co se mu děje každý den? Když hraju CSko každý den mě někdo prostě zabije. Nejde, abych měl prostě 30 fragů a jednu smrt. Bože, já se musím chodit, no mé skočit k holiči, protože tohle to už je horor, bro. Nemůžu na to koukat, hele, promiň. Každý den mě někdo zabije. Pomalu každý den, není to už jako každý den, ale často se stává, že je prostě špatná hra. Hra, kdy se nedaří, hra, kdy něco nejde. Hodně jsem na sobě začal pozorovat, že když tiltuju, když se nesoustředím na hru a když prostě ještě do toho streamu a říkám si Ježíš Maria, prostě teďko mám skóre 3-7, prostě lidi na mě se řeknou, budou psát do chatu, že jsem bot, jo, já začnu tiltovat, protože začne mě to štvát, že nepodávám takový výkon, jaký bych chtěl, moje psychika jde prostě dolů, celkově soustředěnost na hru upadá atd. A tady ty problémy se nakupujou a ve výsledku je to ještě horší, než by to normálně ve skutečnosti bylo, kdybych to neřešil takový věci.
To je jedna věc, to je jedna stránka mince, to je jedna strana mince, že tvoje psychika je schopná tě rozhodit. Je úplně normální, že nemáš den, je úplně normální, že zrovna v té hře, kterou hraješ, se ti prostě nehraje dobře. Je ale úplně zbytečný se schazovat svým momentálním playem, se schazovat vůči dalším akcím, které ti náhodou můžou vyjít. Může se stát, že se dostane do situace a zabiješ, dáš prostě ace, zabiješ tři prostě v jednom spreji a takový. A takové věci se stávají a často se lidi o takové situace ochuzujou, protože se nesoustředí na tu hru a soustředí se spíš na to, že Ježíš Maria, já jsem špatný a hroutě se z toho třeba. Ani nemusí tiltovat, ale hroutěj se z toho. Třeba skrytě, nedávaj to najevo, ale hroutěj se z toho. Co je špatný, když to najevo dávají, když říkají, oh, prostě oh my god, tahle hra je blbá, když ten týpek je třeba dobrý, má třeba dobrý KDčko, fraguje, všechno v pohodě, jeho teammates ale nejsou na takový, nejsou tak rozjetý, dá se říct, neprodávají třeba takový výkon, nemají štěstí vůbec na to, na tu hru danou a prohrává se třeba. Tiltování v takovém případě je taky chyba, protože to jednak omezuje tvoje info, protože když tiltuješ, tak často lidi, co dělají první věc, že to narušuje komunikaci. Jo? Lidi, co stále hrajou, musí poslouchat blame od někoho, kdo si stěžuje na to, co se někde stalo. A to je normální běžná věc, co se děje na matchmakingu, co se děje na ligách, na počátečních rancích a tedy. Co se prostě děje, když někdo nemá den. To je normální. Ale ty, jakožto profesionál, jednou, co budeš třeba hrát nějaký ty důležitý hry, tak takovýhle věci řešit nebudeš, protože víš, že řešení takovýhle věcí je zbytečný. A jednou budeš třeba hrát s týmem fakt dobrých lidí, se kterýma se ti bude dobře hrát a všichni budete vědět, že takovýhle věci vůbec není potřeba řešit a že jsou jenom a jenom na škodu, než aby byly dobrý. Protože často lidi dělají, že umřou a začnou blamovat, začnou Ježíš Maria, on mi udělal tohle to, tamhle to a jak tady to a prostě to. Odcekni si, jo, prostě odflusni si normálně, bouchni si do stolu, OK, privátně, ty sám. Jestli jsou lidi, co prostě se nedokážou, nebo jsou takový, jakoby, dalo by se říct, potřebují se nějakým způsobem vyventilovat, prožívají to hodně, vyventiluj se, bouchni si do toho stolu, řekni si prostě s prominutím kurva za tím monitorem, OK, ale nezatěžuj s tím své spoluhráče, hoď to info, hoď, umřeš, ať už sebe nejhorší smrtí, hoď to info. Protože tvoji spoluhráči stále hrajou, hodíš to správný info, řekneš na info, odhodíš sluchátka, řekneš si to je normální, ale necpi to svým spoluhráčům, který zrovna bojujou nebo se potřebují soustředit a jejich uši jsou ready prostě na nějaký smysluplný info od tebe a jediný, co dostanou, je prostě blame nebo nějaký bullshit random, tak je to rozptýlý. Ty nechceš rozptýlovat své spoluhráče, ty chceš bojovat do poslední chvilky a dávat pokud možno co nejlepší info, aby ta hra správně došla do konce, ať už je to win nebo lose. První věc, to je ta komunikace. Další věc, o který jsem chtěl mluvit, počkej, už se napiju. Další věc, o který jsem chtěl mluvit v návaznosti tady na to, je, že to působí neprofesionálně. Lidi, co tiltujou nebo se baví o jiných věcech, než který by zrovna řešit měli in-game, jsou braní jako takový alternativní hráči. Jsou to jako hráči, co hrajou prostě matchmaking for fun. Jasně, všichni si tak nějak jako řekneme prostě někdy něco. OK, normální, v rámci možností. Ale prosím tě, aspoň fakt teda dohlídni na to, aby zdal to info, ale pak už nezatěžoval své spoluhráči, když hrajou. Fakt. Je to zbytečný. Může takovýhle věci, pokud hraješ s lidma, na kterých ti záleží, pokud hraješ s lidma, se kterýma hraješ dál a chcete si nějak budovat, je normální si tady to říct prostě pohře. Je to normální. Ale z vlastních zkušeností nedělá to dobrotu, když se to řeší in-game. Takovýhle věci. Jo. To je jedna věc. To je ta druhá věc. To je ta profesionalita. Že to působí neprofesionálně. Ještě jsem chtěl říct nějaký třetí bod, nevím. Asi princip tady toho videa, nech si tilt, nebudeme tady další dávat body, jestli mě něco napadne, hodím to do komentářů, nebo se o tom můžeme bavit v komentech, nebo se o tom zase můžeme bavit u mě někdy na streamu, když mi něco napadne, nebo na to můžu udělat video část 2, když mi něco napadne, ale ten princip, ta priorita jediná prostě tady toho videa je, nech si tilt pro sebe, nech si tu agresi a ten rage pro sebe, jestli to potřebuješ vyventilovat, ventiluj, ale ne vůči svým spoluhráčům. Kazí to hru, ruší to komunikaci, působí to neprofesionálně
rozptyluje to tvoje spoluhráče. To je všechno, co jsem chtěl říct, bro. Hele, bude to zase 10 minut, nechci ti tady tahat na sílu, prostě zase 15 minut. Vím, že to je hrozně tak dlouhý videa, jenom prostě jsem se chtěl zase vyventilovat a říct něco ven, co zase někomu může fungovat k zamyšlení, někomu může pomoct a je lepší prostě, když vám to řeknu teď, než kdyby jsem vám to řekl prostě za 3 roky, jo? Ale ten tilt, ten rage do té hry, pokud je ta hra braná vážně a ne for fun, tak nepatří. Pokud chceš být profesionál, nikdy nenadávej. Řekneš si třeba, pokud budeš hrát s fakt špatnýma hráčema. Já jsem blbec, já to říkám na streamu prostě, že hráči dělají hovadiny. Jo, já jsem si bouchnul párkrát na streamu do stolu. OK. Odinstaloval jsem SEO, prostě, že už jsem na to neměl náladu prostě to tahat ty hry. Jo, že jsem třeba 70-80% her prostě musel tahat já. A rageoval jsem kvůli tomu. V 95% jsem na ty hráče nezaútočil jako přímo, že jsem mu neřekl prostě ty seš debil, ty jsi udělal tady to špatně a takový. Párkrát se stalo, že jsem na konci řekl prostě hra, že jsem na konci řekl prostě, že to bylo špatná hra, že to byla špatná hra. Jo? Prostě že jsem to potřeboval ze sebe dostat ven, potřeboval jsem to těm hráčům dát najevo. I tak prostě cítím, že to je zbytečný, i tak vím, že to je zbytečný. Můžu si o sobě v hlavě prostě říct, chápeš, vždycky uvažuj profesionálně a rozumně. Nefíduj ty troly. Většina hráčů, co prostě hrajou takhle špatně, tak pomalu čekají na to, že jim někdo řekne, že hrajou špatně, aby si mohli sami na tebe potom zanadávat, jo. Zkazí ti to zbytečně den, buď profesionál, když hraješ s těma špatnýma hráčima, řekni si jo, prostě v hlavě si řekneš, ježišmarja, no tak teď jsem zase hrál s botama, a dobrý, už ať jsem co nejdřív pryč, na konci řekneš GG a už se s těma lidma nikdy prostě, už si řekneš jo, pane bože, ať už s nima nehraju nikdy příště, ale nebudu se mít vůbec proč s nima bavit. Když uvidím, že je někdo prostě debil, tak proč by jsem měl ztrácet čas a bavit se s ním? Buď profesionál, boj, jenom tohle to je to, co jsem potřeboval vyventilovat, co jsem potřeboval prostě ti říct. Doufám, že se uvidíme u dalšího videa, nebo na mém live streamu. Ať se daří, díky hrozně za to, že vás mám a kdyby cokoliv, kdokoliv, napiš. Ať už třeba soukromou zprávou na můj Facebook page, nebo tady veřejně do komentů. Maj se, hodně renkapů a štěstí jak v tom online, tak i v tom offline reálném životě. Čágo.